Hello everybody and welcome to our English lesson. What am I wearing today? I'm wearing black t-shirt, blue jeans and black socks. What are you wearing today? Zkuste si teďka mě pauznout a odpovědět na tu otázku, kterou jsem řekla. What are you wearing today? Odpovídat budete I am wearing a potom už dodáte to, co máte na sobě. To jsme si zopakovali učivo z druhé třídy. Hovořit o tom, co mám na sobě. I'm wearing. Dneska se budeme učit, co už jsme se také učili, ale je možné, že jste pozapomněli, takzvané přivlastnění, že něco někoho je. Třeba Jackův klobouk, Jack's hat, nebo Gregovy kalhoty, Greg's trousers. A používat slovíčko čí, anglicky whose. Když se setkáme v angličtině s tímto vežlutém, tedy apostrof a s, může to mít tři významy. Buď to je to zkrácenina slovíčka is neboli je. Když chci říct, že Jack je kluk, řeknu Jack's a boy. Nebo to může být zkrácenina slovíčka has, že má. Když chci říct, Jack má kočku, řeknu Jack's got a cat. A nebo to není zkrácenina ničeho, už to je takhle kompletní a je to právě to přivlastnění. Tedy když chci říct, že to je Jackova kočka, tak řeknu Jack's cat. Všimněte si, že tady je člen a a tady není. Vlastně místo tady říkáme nějaká kočka, Jack má nějakou kočku a tady místo toho nemusíme říkat, že je nějaká nebo jaká, protože už to konkretizujeme, jaká je to kočka, Jackova kočka. Proto tady ten člen není. Děti, kdo to s tím členem úplně nepochopil, nic se neděje. Ony ty členy jsou poměrně těžké téma, takže nic se neděje. Ale třeba to někdo pochopil a bude to odteď používat správně. Vracím se zpátky k tomu, že jsme si dneska řekli, že tímto způsobem se dá tedy vyjádřit přivlastnění. Jackova kočka, Jack's cat. Kdybych chtěla říct třeba mamčina taška, řekla bych mom's bag. Kdybych chtěla říct tátova knížka, řekla bych dad's book. Nové slovíčko je slovíčko whose a to znamená čí. Když se chci zeptat, čí je to kočka, zeptám se, whose cat is it? A odpovím, to je Jackova kočka, it's Jack's cat. Tuto slovní zásobu, co se týče toho přivlastnění a slovíčko whose, uslyšíme v příběhu v naší knížce, který si teď pustíme a rovnou bez zastavování, rovnou celý, protože toto jsme si už vysvětlili a slovní zásobu na téma oblečení jsme si plně prošli minulou hodinu. Ten příběh is on page 57 a jmenuje se The Hat, neboli klobouk nebo čepice. Jde o to, že paní učitelka jde směrem do školy a cestou najde na zemi spoustu poházeného oblečení, tak ho pozbírá a bude se ho snažit rozdat správným lidem, těm, kterým to oblečení patří. Tak posloucháme, co se tam odehrává, co se tam říká. The hat. Jumpers, shoes, socks, oh dear. Now, this is Polly's jumper. Here you are, Polly. Thank you, Miss Davis. Oh, and this is Greg's shoe. Thank you, Miss Davis. And whose hat is this? Jack? I don't know. Oh, good. There's my hat. Thank you, Miss Davis. It's Mr. Potter's hat.
Tak, dětem přišlo legrační, že pan ředitel nosí takovouhle srandovní čepici s tou bambulí na konci. Tak, slyšeli jsme tady otázku, whose hat is this? Klidně by mohla být, whose hat is it? A odpověď, I don't know, já nevím. Všechno ostatní si myslím, že jste neměli problém tomu porozumět a byla bych ráda, kdybyste si teďka zkusili celý ten text nahlas přečíst. Open your activity book, page 74. Na prvním obrázku, v prvním cvičení máme Jacka a Polly. They are playing in the park, hrajou si v parku. A vy teď uslyšíte zvukovou nahrávku, co kdo má na sobě, respektive jakou to má barvu. A vaším úkolem je to podle té zvukové nahrávky správně vybarvit. And color. Jack's jumper is red and black. Polly's jumper is green. Polly's hat is blue and black. Jack's shoes are black. Jack's trousers are green. Polly's shoes are red. Polly's trousers are blue. Jack's hat is green. Můžete si se mnou zkontrolovat. Zkusíme si popsat to, co jsme vlastně teď slyšeli. Jack's hat is green. Jack's jumper is red and black. Jack's trousers are green. Jack's shoes are black. Zkusíme spolu popsat Polly, Pollyino oblečení. Polly's hat is blue and black. Polly's jumper is green. Polly's trousers are blue and Polly's shoes are red. Druhé cvičení. Máte za úkol kouknout tady na ten obrázek, kde jsou rozházené školní pomůcky a vedle si přečtete text a odpovíte na otázku, kde je ta určitá věc. Připomenu, na stole se řekne on the table, pod stolem se řekne under the table. Jack's book is on the table. Jackova knížka je na stole. Polly's book is under the chair. Polly knížka je pod židlí. Where's Greg's book? Kde je Gregova knížka? It's on the chair. Je na židli. Polly's pencil is in the pencil case. Polly tuška je v penále.
Greg's pencil is under the table. Gregova tuška je pod stolem. Where's Jack's pencil? It's under the chair. Je pod židlí. Greg's ruler pravítko is under the Jack's book. Gregovo pravítko je pod Jackovou knížkou. Jack's ruler is on the chair. Jackovo pravítko je na židli. Where's Polly's ruler? Kde je Polly pravítko? It's under the table. Je pod stolem. A ještě se podíváme na kraťoučký příběh Quizzyho a Ziggyho. Zkuste doplnit do řečových bublin, cože asi tito dva mimozemšťani říkají. Ziggy se prochází po své planetě a najde tam boty a říká: What's this? Co to je? It's Quizzy's shoe. To je Quizzyho bota. Jde dál a najde tam další oblečení a říká: And this is Quizzy's jumper. A toto je Quizzyho sweater. Where's Quizzy? Kde je Quizzy? Ptá se Ziggy. No a Quizzy se rozhodl, že se půjde vykoupat, takže se všechno ze sebe sundal a volal na ně z toho rybníčka. Hello, I am here. Ahoj, já jsem tady. My jsme si dnes poslechli příběh, kde jsme slyšeli otázku. Whose hat is this? Čí je to čepice? Měli byste zvládnout, umět se třeba zeptat. Čí je to pes? Whose dog is it? Čí je to penál? Whose pencil case is it? A měli byste zvládnout na to odpovědět. Jak byste řekli třeba, to je Jackovo pero? It's Jack's pen. To je Polly knížka? It's Polly's book. A to je pro dnešek všechno. Have a nice time. Bye bye.